Jo, určitě musím se naučit pár nových pokřiků a písniček, ale atmosféra parádní, takže to člověk vždycky nabudí a jasně, že mám na čem, ještě na čem pracovat, ta fyzička není tam, kde by měla být a mám před sebou hodně práce. V tom je dobrý to, že vlastně ten rozvrhlý sezóny, že teď ještě máme dva zápasy a pak tu delší pauzu, takže snad to ještě naberu a hlavně, abych byl já i celý tým připravený v plný formě na ten konec sezóny, takže dneska určitě důležitý vítězství, hrali jsme doma, tabulka je hrozně vyrovnaná, takže ten zápas byl hrozně těžký, Zlín má hrozně šikovný útočníky, mají dobrý protiútoky, dobrý přesilovky a určitě to nebylo jednoduchého pro nás. Tak já nevím, už jenom to, že jsem ta sranda v té kabině nebo příprava na ten zápas a hrát v takové atmosféře, to prostě člověk nikdy nenahradí. A ten pocit vítězství potom jenom na tom konci to ještě umocní, takže určitě mi to chybělo a zase jsem rád, že jsem v tom zpátky a doufám, že ten vítězný pocit budeme zažívat častokrát tady s Kometou. No. Trochu jsem byl, ale čekal jsem to horší popravdě. Já docela ty zápasy prožívám a bývám docela i nervózní někdy, v takové dlouhé době, nový tým vlastně, velké očekávání asi, takže, ale musím říct, že nevím proč, ale dneska jsem byl docela v klidu, jsem to prožíval docela úplně v klidu celý den, ani před začátkem jsem nebyl moc nervózní a až jsem se sám sobě divil. A tak hned to první střídání, já jsem chtěl hlavně hrát jednoduše, abych se nikde nepropadal a nepouštět se do žádných větších akcí. Na začátku jsem tam dal, jsem cítil, že jsem dal pár dobrých nahrávek a to mi vždycky pomůže do toho zápasu a pár soubojů a jak říkám, hlavně jsem vím, že to byl první zápas po dlouhé době, tak jsem hlavně chtěl hrát na jistotu. Ne, viděl, já jsem byl s tím pukem a chtěl jsem to rozhrát na krátko, ale viděl jsem, že jejich hráči, oni si myslím ve třech napadat a ještě jejich obránce chtěl držet modrou, tak jsem viděl, že tam za ním je plno místa, tak jsem to jakoby čipnul přes ně a škoda, že to nevyšlo. No. To nevím, to vám řeknu zítra, jak se budu cítit, jestli ještě budu moc hejbat, takže teď nevím, teď ty pocity jsou vítězní, jsou dobrý, ale uvidíme, co to tělo řekne zítra. No tak to je jedna z věcí, na které ještě musím zapracovat, si myslím. Ono to není jednoduché, protože tady je to hodně hlučný prostředí a je to těžké, jak se neslyšíme, ale určitě, já jsem říkal před zápasem klukům, že aby na mě mluvili, že vlastně i to načasování s tím pukem, že ty věci prostě pro mě, ty první zápasy budou těžké, takže aby na mě mluvili a hrozně mi pomohli a za to jim děkuju. Takže je to radost tady hrát, ten tým maká, takže snad to tak bude dál.